Záleží vám na vašem zdraví a na zdravém prostředí? Při nákupu potravin čím dál víc lidí neřeší jen svoje zdraví, ale také zdraví naší planety. Ovšem potraviny, které nakupujeme, nám neřeknou, jak byly vyrobeny. Sdělí nám jen svoji cenu. A u biopotravin se tato cena zdá být vyšší. Přestože se snažíme chovat odpovědně, v supermarketu se z nás stává spotřebitel, který sáhne po levnějším zboží. Věděli jste, že při nákupu biopotravin platíme skutečnou cenu jídla? A že když kupujeme konvenční potraviny, stát musí kompenzovat skryté náklady, spojené například s čištěním vody, se změnou klimatu nebo výdaje na zdravotní péči. A všichni víme, kdo platí stát. Ano, jsme to my všichni a později naše děti, které budou platit za dnešní škody. Co se dnes zdá levné, může se rychle prodražit. Skvělé je, že to můžeme změnit. Nákupem biopotravin tvoříme zdravější svět i pro naše děti. Podívejme se na náklady a přínosy, které tvoří skutečnou cenu potravin. Například takové biohrozny. V porovnání s těmi chemicky ošetřenými se při jejich pěstování ročně ušetří 2,5 milionu litrů vody na hektar, což je úspora 333 eur, a to nepočítáme další skryté výdaje, dopady chemikálií, degradaci půdy či klimatické změny. Fandíte biopotravinám? Sdílejte toto video www.lovime.bio.